Na začátku jsem se trošku toho bál, protože za prvé měli zadání klasického stylu, aby to udělal. Takže jsem se snažil trošku si vzpomenout na své staré časy. A taky říct jako Jožu Oprku jako osobnost, tam vyjádřit, to není tak lehké, protože je to Jožo je spojován hlavně s tím folklorem. A z toho já jsem tam nechtěl nějak to zahatit tím folklorním námětem, protože mě zajímá jako osobnost spíš Jožu Oprky, jako osobnost malířka, výtvarníka, než jeho vlastně námětový obsah, jeho obrazu a jeho tvorby. Takže jsem chvilku přemýšlel a udělal jsem to v takovém nějakém symbolice, že si namaloval svůj autoportrét, odložil si klobouk a odešel. A on jsem vlastně furt je tady svým dílem. Jo? Jakože prostě to je to jenom takový jako, že on vlastně odešla ta osobnost, ale ta jeho osobnost vlastně zůstává v jeho díle tady v té galerii a všude tady v okolí, kde má svoje realizace a tak dále. Dobré, a to je taková jen otázka, začalo to vznikat kdy? Já si to tě moc nepamatuju, ale myslím, že určitě to rok a půl asi tak nějak. To začalo jako první myšlenky, dva roky, nevím. Ale hlavně to říkalo, už to mělo být dříve něco, a tak to vzniklo na jaře, hlavně loňského roku. To, ten prvopočátek toho nápadu a pak se to vyvíjelo dál. A materiál je bronz? To je bronz. To je bronz. To je bronz, na starci bronz. A kolik to váží ještě? To mě také zajímalo. Otázka hlavně, kolik to váží, spousty lidí a má to, je to pytel cementu, 50 kg.